Zdravím vás za čtvrtou B. Díky, že jste dorazili. Bavte se, jdeme na to. Matematiky s panem učitelem Plášilem. To prosím vás. Dáme příklad. Orle, pojď tabuli. Nech je funkce f dána předpisem y je x na třetí. Načetněte graf. No. Funkce sudá nebo lichá? Já bych řekl, že sudá. Ta je lichá jak pes. Ovšem, jestli teda pes je lichý. Pak to si tak to je všechno, jo? Chceš si jít v pohodě, jo? Nerozhodí tě to. Mě by to trochu rozhodilo Sanda. Jo, mě tam chybí DX a C. No, tak si to tu dočešte, já jdu na oběd. A nyní hodina angličtiny s pančelkou s volánkou. Hello. We need some fresh air. How are you today? Lot of fresh air. Výborně. No Verčo. No. Vy jste holky hrozný šuleně. Prosím vás. No to nenecháme jen tak. Musíme vymyslet nějaký punishment. No. A víte, jak to uděláme? Tak, Kačenka nastaví pacinko. Tak nastaví pacinko. Já bych tady plesne. Pleskni. No to je ono. A Terka pleskne tam Verču. No Veru, styďte se. Styďte se, holky. To je no. No věc je takový, jako nic moc. Vstoupíte si, pojďme to rovnat trochu, no. No a koukám, že David pěkně zasunul. No.
revision test. Kdo zadání mi nepíšte? Kdo se mi tam podepíše? To je hrozný šulin. Šele, máme čas zhruba do konce hodiny. No teda Pavle, co mi to tam honíš po velicí? To je normálně na kouli. To nevadí. Do konce hodiny nám zbývá 7 minut akorát. Procvičíme si slovíčka, lekce 7, times. Já se vám mluvám, znáte tu moji češtinu, prostě to není ona. Ale nezapomeňte na tu pronunciation. Tak jdeme na to. Takže znásilňovat. Vražedník. No, výborně, výborně. No, a to třeba... A mohli byste stát nějaký přídavný jméno. Třeba taký šuky. No, Adame, šuky zní. No, nevím, no. No, tak tam to řekne Tereska prostě, no. Tereska všechno ví, ale. Tak Tereska, co jste říkala? A Tereska je zase někde v pange, jako no. Domluvte vy a pak mi dejte vědět. No a kdyby byl ten výlet? To se domluvte vy s sebou a pak mi napište do mailu. No tak co budeme dělat? Tak dáme třídnickou? Lukášu, kde jsi mi tady? Co tak? Co máš? Karol? Nechci. Vy nemáte šlo? Nemám. Maminka vám jenom dělá. Statická elektřina. Takže na tento pokus budu potřebovat plechovku, kterou jsem zapomněl v kabinetu samozřejmě. Dál budu potřebovat brčko, úplně obyčejné,
papírový brousek. Třením Brčko získá elektrický náboj. A potom bude přitahovat tu plechovku. Takže můžeme začít. Musíme vytrvat. Musíme to vydržet. No, tak myslím, že už by to mohlo stačit. Je divné, jak to, že to nefunguje. Včera jsem to celý večer doma zkoušel a šlo to. No nic, tak si aspoň spravíme nádu takovým pěkným příkladem. Tak se do toho puste. Nevychází, jo. No jasně, že vám to nevychází. Vždyť se zapomněl na Boltzmana. Olego, pamatujte, Boltzman je všude. Pak to hodíme do stroje. No, to zhruba vychází. Tak, koukám, že čas už se nám pomalu naplnil. Tak vám děkuji za pozornost a nashledanou. Karle, prostě mě vpustí. Tak jsem. Mě. Mě.
Určitě nevstíč. Co se zvedí? Najdete na anglické nástěnce, vyvěsím vám tam pořadí. Pavel, náš závodní kunzista, je z Volánková. Ale ne, na gympu nějaká anglická nástěnka? Kde a kde je? No to si snad vy děláte srandu. Vy nevíte, kde je anglická nástěnka? No přece vedle zborovny. Jdeme, kde je anglická nástěnka? Nevím. Já si myslím, že i kdybych vám tam napsala, že jste všichni pokoti, tak si to stejně nepřečtete. Jednoho dne začala Verča o hodině ječet, a protože si všimla pavouka. Tom jí ale zachránil a pavouka zabil. Paní Strnadová povídá. Co tam děláte? Pavouk? Co se zabil? Ukaž, rozumíš? Když se neštěstí. O týden později přišel Tom do školy s berlem. Se rovná x na třetí. Našek integrát.
Jste sudá nebo lichá? Já bych řekl, že sudá. Ta je lichá jak pes. Šef, ty jsi teda pes je lichý. No dobrý. No, no, no. Tak to se integruji. Co? To je úplně k ničemu. Jste s tím v pohodě takhle, jo? Jo, v pohodě. Nerozhodí tě to. Tak, pojď. No, mě by to trochu rozhodilo sandál. Jo, mě tam chtějí dejt. A co je? No, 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 tak si to tu dočešte, já jdu na oběd. Dělat.
No, pane učiteli, projdeme v pátek do kina. Jo, o tom nic nevím, ale vždycky, vždycky. A co ten výlet, půjdeme někam? No, to se domluvte, nějak mezi sebou a pak mi řeknete. No, kdy bychom mohli jít na ten výlet? No to já nevím, domluvte se a napište mi to do mailu. Nejsmi tady, já mám hlad jako vlk a ty mi nevíš. Co máš? Rohlík, s čím? Jsem s taxíkou. Tak to nechci. Co tak? Maminka vám neudělala svoje. Neudělala. Speciální pokus, takovou malou ukázku toho, jak funguje statická elektřina v praxi. Tenhle pokus budeme potřebovat plechovku od piva, kterou jsem si samozřejmě nechal v kabinetě. Dále budeme potřebovat obyčejné plastové bočko, a papírový ubrousek. Předním by toto brčko mělo získat elektrický náboj a přitahovat plechovku. A kde metřít? Musíme to vydržet. Musíme vytrvat. Myslím, že to už by mohlo stačit. To je divné, jak to, že mi to nefunguje. Včera jsem to večer doma celý večer zkoušel, šlo to! No, tak si aspoň spravíme náladu nějakým pěkným příkladem. No, tak se do toho pusté. No to pojďte spočnout. To panu čeho mě tak nevychází. Nevychází, jo. No samozřejmě, že vám to nevychází. Vždyť jste zapomněl na Boltzmana. Kolego, tak to hodíme do stroje. No, to zhruba vychází. No, koukám, že času se nám pomalu naplnil, takže vám děkuji za pozornost a nashledanou. Pavle, říkej honem, co mohlo hodinu? A nevím. A nevím, to je nic. Čup, kdo bude pětka, dostaneš malou pětku. Nevíš, tak má pětka, Pavle má malou pětku, to je jasný. Tak a kdo to, Ivo, řekni. Byl
Prometheus? Ne, to je málo. Arme, řekni a jinak si napíšme test. Myslím, že nebudeš vidět, napíšme si test. Z realismu to bylo? Jo, to není možný. David nám to řekne, abych nás zachrání, Davide. David tu není. David, zase není. No, tak, Anetka. Vendy to bude mít. Já si myslela, že to byla nějaká renesance. Vendy, ty si budeme šumět. Anglický realismus. Spíš to víš, Anetka to umíte, dobře? Dobře, ale test si napíšeme tak jako tak zítra, protože to musíte umět dvát ruky. To máme hrozně mnoho. Píšeme dneska, ty testy, co se nedá. Protože na maturitu, a dneska se dá taky, a píšeme na to. Nemůžeš to napisovat. Ty stejí to polož. Můžeš klidně to zapitku? Závodní kůň ze stáje Zvolánková samozřejmě zvítězil. On je na gimplu nějaká anglická nástěnka? A kde je? To si snad země děláte srandu, vy nevíte, kde je anglická nástěnka, ne? Před to vedle zborovny. Ale my ty nevíš, kde je ta nástěnka? No nevím, no. Já si myslím, že i kdybych vám na tu anglickou nástěnku napsala, že jste všichni kokoti, tak si to stejně nikdo nepřečte. Jednoho dne začala Verča o hodině ječet, protože si všimla na zemi pavouka. Tom jí ale zachránil a pavouka zabil. Co tam děláte? Pavouk? Zabil? Ukaž. To nemůžeš. To ti přineseš štěstí. O týden později přišel Tom s berlema.